Ahoj, vítám tě u nového videa a v tomto videu bych vám ráda ukázala jednoduché DIY na poslední chvíli v halloweenském duchu. Jako první si ukážeme tento jednoduchý návod na mini dýňky z mrkve. Stačí je takto 4x naříznout na vrchu mrkve, tak abyste vytvořili vzhled dýně. Tímto nápadem oslníte na oslavě anebo si ji můžete takto připravit třeba k večeři. Jako další nápad tu pro vás mám tyto dýně s obličejem z mandarinky. Mandarinky by v tomhle období měl mít doma každý. A proto jsem vymyslela takovéto dýně, které si dokreslíte lihovkou. Můžete si je nakreslit a vyzdobit podle sebe. Mám tu pro vás i jedno náročnější DIY, i přesto vám nezabere více jak pár minut. Připravte si roličky od toaletního papíru anebo od kuchyňských utěrek. Ty si seřízneme tak, jak budeme chtít svíčky velké. Rozehřejeme si tavnou lepící pistoli a začneme s ní tvořit roztopený vosk jako na svíčce. Necháme zoschnout a uděláme ještě pár detailů v druhém kole, aby to vypadalo více realisticky. Po zaschnutí můžeme natřít jakoukoliv barvou. Lépe se mi osvědčil štětec než houbička, protože se dostane do všech zákrutů. Nakonec vycpu vrstvy svíček pomocí kapesníčků a papírové lepící pásky tak, abych tam pak mohla vložit takovýhle elektrický svíčky na baterku. Z tohoto DIY jsem nadšená a ve tmě vypadá hrozně dobře. Pokud se ti video líbilo, určitě mi dej like nebo odběr. A uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!